Takže slyšíte vítr, nacházíme se na takových planinách u rozhledny na Senecké hoře. Tady vidíme, že dokonce zde probíhaly i nějaké cvičné bitvy o Seneckou horu, kde armáda nasadila jízdu, letadla i tanky. A my se půjdeme podívat na tuto rozhlednu, která byla vybudována mezi lety 2014 až 2015. Je 21 metrů vysoká a první vyhlídkový úhos je v 8 metrech a druhý v 18 metrech. Takže my do té rozhledny teďka půjdeme. Ona je takto otevřená vlastně volně. Je to také jinak rozhledna v Pavlíkově. A je to taková opravdu konstrukce hodně složitá tady vevnitř. Ta spodní část je zděná, jak je vidět. Takže bychom měli navštívit ty dva vyhlídkové ochozy. Jeden předpokládám je tady na konci té betonové jako podezdívky. Omlouvám se za ten vítr. Ten já nemůžu, takže tady je betonový ochoz. A ještě pokračuje rozhledna. Je tady poměrně krásný výhled do těch našich středočeských rovin. Nacházíme se kousek od Rakovníka. Tamhle by měl být pohled na Brdy, na tu stranu. Je to poměrně zajímavá rozhledna, hlavně u městský, to, že skutečně je v sezóně otevřená takto volně. A že tedy člověk ji může krásně navštívit a zase teďka volběh zbytečně dokola navíc. No a teďka už vycházíme na otevřenou část. Schodiště je to monstrózní, ani se tady nemotá hlava moc. A teďka vystupujeme do těch zhruba 18 metrů, kde je ta vrcholová vyhlídková plošina. To je ta horní plošina s těmi pohledovými cedulemi. Křivoklátsko samozřejmě, kde se nacházíme. Kousek od Křivoklátu. Tamhle ta celá část ještě Křivoklátská vrchovina.